Dobrý den. Já tady sedím ve stánku řádu svatého Huberta, byť nejsem ustrojen do naší uniformy řádové, ale jsem členem tohoto řádu, jsem rytířem tohoto řádu, ale v této chvíli tady zastupuji Mezinárodní sdružení myslivců příhraničí, které jsem pomáhal kdysi před 25 lety s polskými myslivci zakládat. A těch 25 let už máme úspěšnou spolupráci mezi těmito dvoumi státy a máme za sebou už množství kulturních, loveckých a jiných aktivit. A tady se prezentujeme ve spolupráci s řádem svatého Huberta vedle lesnickou pedagogikou a taky na svém stánku, který je nedaleko odsud, kde polští kolegové soutěží v mysliveckém guláši. Mezinárodní sdružení myslivců příhraničí je organizace, která nečítá sice mnoho členů, na polské straně asi tak 35, na naší straně české 20, ale v množství to není, je to spíše v programu a v tom, o co se snažíme. Přeji dobrý den, můžete povídat. Dobrý den. Já jsem členem řádu svatého Huberta se sídlem na Kuksu. Řád působí v oblasti myslivosti a kloubí myslivost spolu s vírou. Zdědili jsme tradice po hraběti Šporkovi a v loni jsme oslavili 300 let činnosti řádu svatého Huberta. V současné době sdružujeme řádově dostat členů z celé České republiky. Máme založenou komendu na Slovensku a v Polsku a řekl bych, že se snažíme čestně reprezentovat zásady myslivosti a křesťanské víry v naší společnosti. Pánové, já vám obou moc děkuju.